Vítejte u nové hry z roku 2009. To je Plants vs. Zombies. Momentálně, něco jako ještě do 2.2. je 2023. Je to na Steamu v akci za 1,25 eura. Já jsem tohleto hrál někdy v tom roce 2009. Nějak mě to napadlo, zjistil jsem, že to je hrozně levný, jak jsem to koupil. Je to velmi jednoduchá hra, tak jako pro malé děti. Ale vzpomínky mě na to přivedly, tak jsem si řekl, že to zahral. Jde o to, že jste takový nějaký zahradník nebo něco takového a stavíte kytky, který vás brání proti zombíkům. Tato hra se jmenuje Plants vs. Zombies. Jak vidíte, tak poměr stran hry je 4:3. Options nemají prakticky žádné možnosti. Teďko to mám nastavený na full screen. Nebo na mém 32-palcovém 4K monitoru, je to takhle obrovský. To ani nevidíte ve kameře. Takhle obrovský. Ale kdybych vypnul full screen, tak to je takhle maličkatý. Takže mám to na ten full screen, zaznamenávání je trošičku podezřelý, zaznamenávám celý monitor a je to šoupnutý. Takže tak. Takže kvalita obrazu nic moc, to je daný stářím hry. To je tak všecko, takže jdeme na to. Hrál jsem to naposledy před tak 10 lety, nebo ještě dřív. Takže já to schválně nechám takhle celý intro. Tohle to je taková ukázka, jak to bude trošku později vypadat. Neboli tu hru znám. Já dokonce pocit, že jsme ji i nějak dohráli. Ale už to moc nepamatuju. Takže, klikněte na semínka, tady jsou semínka. A teďko je dejte někam na trávu, abyste je zasadili. Já se některé věci pamatuju, vím, že bývá výhodný tak jako dva sloupce nalevo stavět slunečnice, což jsou tyhle ty peníze, za který to stavíte. Já to dám až sem, nicely dám. Tady jen si vidíte, máme kliknout na sluníčko. Každý sluníčko je 25, tak řekne peněz. Bom, a můžeme postavit dalšího píšutra. Bom. Máme za cíl, aby zombíci se nedostali ke mně k domu. Tak nalevo ještě vidíte, že je sekačka. A to je taková jedna záchranná věc, neboli pokud jeden zombík přejdáš k sekačce, sekačka projede doprava a tu lajnu vám vyčistí, ale je to jenom jednorázový, potom už ta sekačka nebude. Final way. No a tam potom, tady z dole, vidíte to, vidíte? Tak tam je takový progress bar, jak se to vyvíjí. A dostali jsme nějaký upgrade, slunečnice. Vůbec neočekávejte nic složitýho od té hry. Dává vám to další sluníčka. To znamená nejen, že vám bude padat sluníčko normálně z nebe, ale zároveň slunečnice vám bude dávat ještě další tyhle ty sluníčka další. Takže je většinou dobrý začít stavením těch slunečnic, abyste nejdřív měli velkou ekonomiku, je to stejně jako ve StarCraftu. Nejdřív děláte ekonomiku, stavíte SCVčka a potom můžete stavět jednotky. Ještě víc zombíků. Postupně tady budou složitější a složitější zombíci, že jo? Postupně tady bude 5 těch řád. Teďko nám to říká, že složit jsou extrémně důležitý. Postavit. Pokuste se aspoň 3 postavit. Tam vidíte, že mají cooldown na sobě, takže nemůžete stavět úplně hned. Čím víc máte slunečnic, tím rychlejc vám budou... Nebo tím rychlejc můžete stavět tyhle ty útoční věci. Vidíte? A už z jedný se vypadla slunečnice. A nakonec to bude strašně moc oklikání. Čau harbíne. To má víc možností kytiček. Tak. Stavíme to sem. Brains. Řekl mi, že to má celkem legendární hlášky a zvuky. Když tak mi řekněte v chatu, jestli je hlasitost v pohodě. Když jsme začali nahrávat, tak jsme ho trošku otestovali. Ale asi takhle v reální hře to může být trošku jiný. A potom jsou tady pochopitelně různý upgradey a tak dál. Dobrý, tak teď máme teda ty slunečnice. Neboli
normální věc je třeba, že tenhle ten hrášek, ten střílí jako jeden hrášek, ale můžete ho upgradenout. Nebo tady jsou slunečnice a ty můžete upgradenout na takový dvojitý. A potom jsou tady ještě nějaké jakoby vedlejší věci, pomocí kterých můžete... Já se už úplně nepamatuju, ale myslím, že potom za nějaký věci, které děláte jakoby mimo, můžete kupovat nějaký další upgrady. A dobrý, jako předpokládám, že tahle hra v současnosti existuje jako nějaká mikrotransakční. Takže... Nic tohle už nepotřebu. Takže abyste měli nějaký lepší věci, tak z toho demikáte za reální peníze. A sakra. A tehdy to bylo právě ještě tak, že to bylo úplně normálně dostupné. Huge Wave. Tadyhle vidíte, že je jako vlajka s mozkem. A potom v těch dalších kolech, tam těch vlajk bývá ještě víc. Těch vlajk. Takže jsou třeba tři tyhle ty velký vlny. A to je dost OK. Plants vs. Zombie je na mobilní platformě. Já někdy, když vyšlo Plants vs. Zombie 2, tak jsem to zkoušel hrát a skutečně to bylo jenom nějaký mobilní. A dostal jsem se, já nevím, jestli to bylo přes první nějaký level nebo přes první nějakou celou velkou zónu, ale potom bylo potřeba něco jako swipenout, jakože tam byly nějaký různý útoky a bylo potřeba něčím přetáhnout, jakože prstem po tom displeji. A to už jsem nevymyslel, jakým způsobem to můžu udělat na počítači, tak jsem to nechal. Cherry bomb. Je to bomba, která vybouchne všechny zombíky. A tady už vidíme náročnější. Ty jsou chráněný kuželem na hlavě. Hele, ale pořád je to jenom o třech těch. No. Petrovi, díky za subscribe. 64 měsíců. Neuvěřitelný. Ale koukám, že... Měl bych tam ty stream, ale v té době, jak to je Streamlabs, ale možná, že to mám pod nějakou vrstvou, možná, že to mám někde pod webkamerou nebo něco takového, když to není vidět. Někdy příště to zkusím. Zkouma. To je pohoda hra, jak to hrát jednou rukou, to je v pohodě. Ani to nejde hrát více rukama, ne? Dobrý. Takže jako ten začátek ten slouží především k tomu, abyste se naučili s různýma těma kytičkama. A potom v dalších fázích, samozřejmě, už těch kytiček máte hodně, že se vám to ani sem nevejde. Takže potom si vybíráte, s jakým, napadá mi lepší slovo než loadout, s jakou sadou kytiček půjdete do toho souboru. Takže třeba proti někomu bude lepší nějaký zpomalovač, proti někomu bude lepší nějaká obrněná zeď, proti někomu bude lepší prostě damage. Tohle to je jako tutoriál těch prvních pár, ještě nejsme ani tady na všech pět řád rozvinutý. Nestihla klika v pozdější fázi, no ano, to tak to potřebuje. Poslední level 1/3, 1/3. Já typuju, že to je, že každý level má 10 těch vln.
Uber nenázeď, Bořech. Wall, not. Ale přes zdržovač. Zombíci se k němu postaví, začnou ho žrát, tím je zdržuje a mezi tím vaši útočníci do zombíka můžou střílet. Myslím si, že tady jsou stejný nepřátelé, že jo? Jediný rozdíl je ten, že máme teď na obranu 5 řad. Já se samozřejmě nepamatuju, že? Ale je to něco jako, že tenhle ten vobič zombík, tak do něj se musíte trefit plásnu 10krát, do zombíka s kuželem se musíte trefit 20krát, do ještě dalších pokročilejších 30krát, 40krát a už si nepamatuju, že jsou tam nějaký úplně jiný monstry než zombíci, který jsou totální tankové. Máme jenom jednu velkou vlnu nakonec. No a teda tady. Poměrně těsný. Teda. Samozřejmě, že když někdy bude problém, můžu tam dát tu cherry bombu. A to já předpokládám, že něco jako takhle okolo sebe vyhodí do vzduchu. Možná, že to menší. Sport ve 4K videa. Prostý základ. A netuším, kolik damage to dává. Jestli to dává tolik damage, aby to one-shotlo obyč zombíka a ne víc, nebo jestli to třeba one-shotne i kuželáka. Teďka je to poslední vlna, takže já zkusím tu cherry bombu udělat na těle vrace. OK, takže to one-shotlo i kuželáka. Tohleto myslím, že když něco zasadím, tak to tím můžu vykopat. Jo, tady ještě potom taková nějaká ta zahrada, kde něco, ale co ty plan make, ano. Nebo když něco uděláte blbě, tak... Jo, bude taková zahrádka, o kterou se staráte a tam něco se dostáváte. Crazy day. Je to crazy day. Je to? Můžete vyčistit. Okay. We are bowling. Ježišmarja. A taková zvláštní mezifáze, kdy nahoře bude taková... něco jako Tetris. A nemusíte všecko... Mám pocit, že tímhle s tím se koulí, nebo ne? A
Pozvám, je tenhle je nějaký velký. Jo, ještě oni se takhle křížej. To už jsem napomněl. A tam to může explodovat. Tady mi to ničemu nevadí. Nebo zajímavé, já aspoň zjistíme, jestli už to překročí vysekačka nebo ne ještě. To by asi ho mohlo docelit. Je tohle co? Když se to naplní, tak potom jenom nedostáváte další. Takže určitě je dobrý tady mít velkou zásobu. Ale kdyby to mělo být nevyužitý, protože teď to nevyužitý, to by to dalo smysl. Tak by to asi chtěl explodující. Jo. Jsem by to chtěl explodující. Jo. Co to hraješ? Plants vs. Zombie. Plants vs. Zombies. Hra z roku 2009, co jsem hrál v podstatě tak v tom roku 2009. Vypadá, že je všecko. Kterou uvidíme, jestli při nějaké explodující nebo ne. Brambora, myslím. Myslím, že to je jen mobil? Já nevím, já jsem hrál na počítači. Tohle je Plants vs. Zombies 1. Asi nějaká pozdější verze je jen mobilní. Tohle je jednička. Exploduje. Je to zase cherry bomba taková, ale trvá mu nějakou dobu, než se vyklube. Takže obecně já to moc nemám rád. A přeskakovač. Tenhle ten přeskakovač umí přeskočit orecha. Ne, respektive umožňuje přeskočit úplně kohokoliv. Ale to jsou houbičky, já to už si moc nepamatuju. Vím, že tam jsou nějaký houbičky, že mají nějaký, i nějaký jiný barvy. Moc mi to nespoilujte, protože já jsem právě nadšený z toho, že to jakoby nově objevilo. To je lepší. Já už jsem o tom říkal, ale tím, jak je to asi jenom mobilní, tak já jsem nebyl schopný překonat to, že tam byl nějaký swipe a to jsem nevěděl, jak to udělat tehdy. Čistě teoreticky bych ho tady jako někde mohl vytvořit. Jo takhle, on totiž ten skokan asi umí i tu minu přeskočit. Ale řekl bych, že tady budu mít tak dostatečnou palebnou sílu těma hráčkama, že asi nepotřebuji žádný ostatní speciální věci. Brains.
Počkaj, počkaj. Stability a... Ale na komponentách, které jsou... Tam to přežije. Zrada! No, teda. To bylo by něco. Ježiš, na tenhle pohled. Je. A tak to je tím, jak jsem na to tamhle napůlil. Koukám, že hlasy sežere a potom to je bohne. Další píšutry. Právě, asi skoro nic si nepamatuju. Nějaký věc, jo. Spadl, snapál. Achievement, vidíte? No a radši to nespojilujte. Já to, je spíš kvůli divákům, že abych já jim to nezaspojiloval. Slow the enemy. Chilling P. Jak jsem zvyklý z Path of Exile, to žádný pauzování není. Takže tak. A ještě byla druhá hra, která se jmenovala Insaniquarium. Myslím, že to bylo od stejného vývojáře, ale to bylo jako extrémně klikací. Podobně jednoduchá hra, prostě zvětšujte tady něco.
mám měla prostě samotné. Když už nepotřebuju. Teďka se mým cílem bude dát mražáka do každý line. A jinak to budu... turovat tím obyčejným. Taková 40 diváků. Na takhle složitý hře. Big Brain hrál tohle to. Jo, to bývaly doby, kdy jsme jezdili na Silvestra na chatu a řekl bych, že jsme tam sebou měli třeba jeden notebook, že víc notebooku jsme neměli. Takže, já nevím, třeba 6 se nás tlačilo okolo notebooku, jeden člověk to ovládal a ostatní jenom koukali. Použijeme bombu nakonec. Je takhle, to byla jenom totiž tohle cesta. To jsem možná ještě neměl. Já jsem myslel, že už to je poslední, ona. Asi bych teoreticky takhle nějak v těch prvních řadách mohl udělat brambory na zdržování. Ani brambora, ořechy na zdržování. Jo, to, ten má šílený kudal. Hrabásko a to bych dala rozhodně na netbooku s Atom. Netbook a Atom, to bývají tak strašně špatný počítače, ale na druhou stranu to umožnilo úplně novou úroveň levných počítačů. Sežere zombíka, ale je bezbraná, když zrovna žvejka. To znamená, ta se dá dát před tohletoho. Tohle to já vůbec nepoužívám, takže choose your plans. A to je pochopitelně týpek s kýblem na hlavě, je ještě mocnější než týpek s kuželem na hlavě. Přirozeně. Možná jsem si měl dělat pořád nějaký chytřejší, co? Zombies are coming.
A ta se jenom jedna vola. Byla se nějaká monstrózní vola. Pravděpodobně s týpkem zkužel na hlavě. A není tady žádný skokan, to znamená, že v pohodě tady můžu dát tu kytku. Kdyby tam byla... Kdyby tady byl skokan, bylo by to problematický. Se potom budu muset kouknout. Nemůžete se kouknout, jestli se na Steamu prodává Insane Aquarium? Jakože slovo akvárium, ale Insane. Insane Aquarium. Koukněte se, jestli to existuje. Protože pokud by se prodávalo Insane Aquarium, tak to bych se asi taky koupil. Kdyby to asi stálo dolar a čtvrt. Nebo euro a čtvrt. To už stačí. 4,99 deluxe. To já asi nepotřebuji 40 Dox, ale já si to přidám do nějakého wishlistu, až to bude stát dolar. Tak, bych si to koupil. Ojojoj. OK. Co bylo potřeba? Tohle, 150. Sežer, tak, ale teďko před ním musím dát mořecha. Tak zkužovat, to je ono spolováka. Tady nám spotřebu jednu normální palbu a jinak to nějak bude. Už mám normální palby a když tak tohle kombu. To už závěrečná mnoho. Sakra, jsem se měl radši nechat tu cherry bombu, co? Peter. Je to 3D? 3 Peter? Slyšel. Je to 3 Peter? Repeater. Ještě pomáš. Možná existuje 3 Peter a ten 3-3. Fires 2 piece at a time. To znamená, je to efektivnější na prostor. Je to dvakrát dražší a stříjí to dvojnásobek. A je to efektivnější. Takže dobrý. Tady je i skokan k tomu. Tak, co my... A myslím, že nepotřebuju tuhle tu věc, takže já budu chtít tohle. Bomba je úplně. Jenom jedna verze deluxe. Nejvíc greedy. Okay.
Moje schopnost přesného měření myší je dobrá tak jako na tuhle tu hru. Byl jsi v iluzi, že ten ořech je brambora? Vlastně, tak to já vím, jenom. Tam jsem se přeřekl. Asi to v pohodě? Tak, kytičku už mám kumpa. Mám pocit, že když vykopu nějaký věci, nějaký kytky, tak za to nic se dostanu zpátky. Ale sakra, skoka. Dále, jo, je fuj. Kotara se musí být mražává. Jo, řekl bych tak. Ale v pohodě. A až ten týpek s keblíkem nebyl, co? Tady potřebuji mražáka a potom už mám ty dvojitý damage. Já mám přepnutý překrytý chat a doufám, že už to většinou vidím. Vyplátáme, tady by to chtělo damage další. A dobrý. Pohoda, pohoda. To ani není poslední lávič, jo. A tak tohle to úplně nejradši bombru. Pokud přijde něco nebezpečného. To je rychlý týpek. Hlavně tady ten vršek toho řecha bych chtěl ukránit. To je dobrý. Aha. A to půjde. To je velká palivná síla. Ještě větší polovina síla. Ty zpomalováče jsou strašně kritický. Poslední moc to je vedno čery bombu, to je nejlepší. Výborná palebná síla, nejlepší palebná síla. Tak s kemlíkem, no.
Poslední ono. Poslední ono. Ublíkáš, ublíkáš. Do pes. Do pes je do pes. We are about to launch an all-out attack on your house. Sincerely the zombies. Takže nějaký plný útok rovnáme. To vypadá, že je to tež, jenom jich asi bude hodně. Aha, zase tohleto. Jo, to je tohleto, tak kde to můžu stavět. To je super, tyhle ty různý módy. Že to není furt jenom to tež dokola, ale i takhle je to trošku jiný. Naprosto super. Není zpomaloval. Máme větší den. Dobře. Ve střední. Střední vlna. Já jsem chtěl hodit bombu. Jestli začnu rušit obyčejný střelce.
Počkej, já tam nebudu moc dát cherry bomby, co, když tam jsou tyhle věci. Nějaká z nich vydává sluníčka a nějaká jakoby trošku šouká jenom před sebe, že jo? Jenom krátký před sebe, to je přesně ono.